No, Dobrá, právě si jsem myslel, myslel, že že všechny, jako, to je moc složitý, když to tady řeší takhle. Protože víš co, máš to, jako se vystavit, ale mám z pěti případů a je to na pokaždý jiná něco. Tak to jde na programu. Co Lukáš? Ale já bych to tady jenom hodně. Ne, ne, ne. No, ale tím jo, jenže teďka tady to bude problém. 60. Yes. Je tam. Ty váhle. Jo. Proces. Zase nechci říct, na co jste zatím jeli, ne?